jsem Jarda. Dneska vás vítám tady z nového prostředí. V garáži už mi byla zima, tam profukovalo, tak jsem se přestěhoval. Dnešní video bude o osazení podvozku elektronikou. Úplný základ. Takže pokud si koupíte nějaký podvozek, tak budete na zprovoznění potřebovat, záleží, co v tom podvozku je, jo? A budu mluvit teď o tom Injur Austar, kde už je motor. Takže vy budete potřebovat regulátor, budete potřebovat servo a budete potřebovat přijímač s vysílačkou, abyste to zprovoznili. Tak, teď už dáme teda asi záběr zblízka, ukážem to, jak to zapojit, jak to rozfungovat. Takže jdeme na to. Jsem říkal, budeme potřebovat regulátor, servo, přijímač s vysílačkou. Takže nejdřív budeme potřebovat spárovat přijímač s vysílačkou. Takže z regulátoru kablík strčíte do přijímače na kanál 2. Je tam vidět? Jo. Kanál 2 a máte tady označený, on to má někdy ty konektory mají zámek, že nejdou obráceně. A pokud jdou obráceně, tak tady máte většinou vyznačený, kde je plus, kde je minus. Jo, tak černý drát je minus. Takže já to dám do kanálu číslo 2 a tady mám minus, že tady na té straně. Takže to otočím černým kabelem na tu stranu a kanál číslo 2, to je tady. Tak. Teď tam připojíme baterku k tomu, jako z začátku vy nebudete mít připojený ještě motor, jo? Když to budete dělat, já už to tam mám zapojený. A servo asi taky nebudete mít ještě v autě. Takže dáme tam baterku. Do přijímače musíte dát párovací propojku. Tady mi to spadlo. Tak, tam vždycky je to tam na něm napsaný, do kterého toho portu se to má strčit. Jo, ta propojka. Takže tady je to, to je kanál číslo 3. Takže máme připojený akorát regulátor, párovací propojku, vysílačka, tam je to u každý trošku jiný, že jo? Záleží, jakou máte vysílačku. Dáte si na vysílačce všechny trimy, záleží, jestli máte vysílačku s displejem, nebo tak buď v tom menu, nebo bývají tady z boku někde nějaký takový knoflíky točivý. Tím si nastavíte všechno na neutrální polohy. Jo, trim plynu, řízení a tak dále, aby to bylo ve výchozím stavu. Teď zapnete auto, nebo teda auto, zapnete ten regulátor. Aha, mám zapojenou baterku. Tak. Zapnete regulátor. A teď na vysílačce je většinou tlačítko bind někde, se tam nachází. Jo, a ho mám tady nahoře. Takže držím tlačítko bind a přitom zapnu vysílačku. Jo, a co mi blikal přijímač, tak přestal blikat, že se to spárovalo. Jo, dioda tady na přijímači. Takže vypnu vysílačku. Vytáhnu tu propojku a mám spárováno. Teď je dobrý si tam připojit servo. Jo, ještě nebudete mít na autě, protože potřebujete najít neutrální polohu, jo, abyste tam si mohli nastavit to řízení. Takže to je úplně stejné, akorát to se dává do tady do portu číslo 1. A zase tím, buď to má nějaký zámek, anebo černým, případně tady hnědým drátem, zase na minus. Já to tam mám už přidělený, že to tam asi nepůjde pořádně vidět.
Tak, teď si zapnete auto. Zapnete vysílačku. Tak a pokud jste tam měli nastavený neutrální polohy všude, u plynu i u toho řízení, tak servo, který vy ještě nebudete mít přidělaný tady nad páku řízení, tak by se vám mělo nastavit do neutrální polohy. Takže teď to můžete vypnout a můžete si vlastně nasadit na servo tu páku řízení a přidělat tam to táhlo. Jo, abyste ho měli v neutrální poloze, protože se vám může stát, že vám to servo přijde nějaký pootočený nebo vy se s ním pootočíte a pokud byste to tam přidělali už teď, ještě předtím, než si ho vlastně srovnáte, tak potom byste to zapli a mohli byste mít, že jo, vytočený kola. Takže je dobrý si tam dát tu neutrální polohu a teprve potom tam přidělat tu páku a to táhlo řízení. Ještě je potřeba skalibrovat, záleží teda, co máte za regulátor, jo. Buď jsou některý, co se umějí sami kalibrovat, anebo tady u toho, co mám já, tak je potřeba ještě skalibrovat plyn. Takže to se dělá zase. Vypnete. Podržíte, tady je programovací čudlík. Zapnete a ono to bliká. Takže teď tam nechám neutrál na vysílačce, jo? Nebudu nic mačka, takže potvrdím programovacím čudlíkem, potvrdím neutrál. Teď dám plný plyn. Potvrdím, zase zapípá, dám plnou zpátečku a je to hotový. A teď už by to mělo, tak, potvrdil, píp a už to jede. No, brzda, zpátečka, už to funguje. Takže to máme tohle řízení. Jo, ještě nastavit si, je dobrý nastavit si na vysílačce failsafe. To je, pokud se vám třeba, já nevím, dojde vám baterka ve vysílačce, nebo by se něco pokazilo, tak pokud já teď vypnu vysílačku, ono to možná nic neudělá, ale mohlo by se, no nedělá to nic, ale může se vám stát, že ztratíte signál a to auto jakoby pojede dál, jako kdyby bylo pod plynem, jo? Že vám ujede nekontrolovaně. Tak je dobrý si nastavit ten failsafe. To se dělá tady na přijímači. Tady je to napsaný failsafe, tady je takový čudlíček. A k tomu, jak máte párovací propojku, tak je u toho kolíček. Je to tam vidět, jo. Takže budete mít normálně zapnutou vysílačku a ten failsafe si nastavíte na neutrál nejčastěji, že jo? Buď na brzdu, nebo... Takže necháte vysílačku normálně bejt, aby tam byl neutrál, nebudete nic mačkat. A tady podržíte, zmáčknete tím kolíčkem, tady ten čudlík u toho failsafe. Tak, chviličku podržet, asi sekundu, dvě, nebo on to začne blikat, tím se to nastaví, pustíte a je to. Takže teď, když vypnu vysílačku, tak to auto zůstane stát a někam mi neujede. Tak, to bylo základní zapojení, nastavení. To všechno asi, že jo. Připojili jsme regulátor, skalibrovali jsme regulátor, připojili jsme servo. A samozřejmě pokud vydáte třeba plyn dopředu, kola se vám budou točit jako na zpátečku, tak buď přehodíte, záleží jak máte zapojený motor, tak buď přehodíte ty dva dráty napájení motoru, anebo si na vysílačce nastavíte reverse na kanál plynu. To samý u serva, pokud budete zatáčet doprava, on vám to bude točit doleva, tak si ve vysílačce prohodíte, dáte reverse prostě na kanál číslo 1 na řízení. Tak teď přemýšlíme si to všechno. No, je to strašně jednoduchý, tam vlastně zapojíte tři věci, že jo? Zapojíte regulátor, zapojíte přijímač, servo, to je všechno. Případně pokud by tam nebyl motor, tak ještě připojíte motor, ale to je úplně primitivní. Takže to máme. Nastavený servo taky zatáčí, tam pak ještě u serva si musíte nastavit, záleží jak velký má chod, jestli je potřeba mu nastavit koncový dorazy. To se zase nastavuje, vysílač se u každý jinak, nebo ty výchylky. To asi nebudu ukazovat, jsem to ukazoval na Traxasu, jak se to nastavuje. Každá vysílačka to má trošku jinak. Jo, buď tam máte zase nějaký
nějaký kolečko, jako máte trim na plyn a na řízení, tak tam bývají ještě výchylky, že se dá nastavit vlastně maximální ten úhel, aby to servo to nervalo přes. A nebo se to dá nastavit někde, když máte s nějakým displejem, jo, tak někde v nějakém menu vevnitř. Takže to je k té osazení té základní elektroniky všechno. V příštím videu si ukážeme, jak se programuje regulátor. Tady to je konkrétně Quickrun od Hobbywingu, Kravler regulátor. Myslím, že dřív se prodával pod názvem 1080, nebo bych řekl, že to je úplně to samý. Jo, některý, třeba ta 1060, tam se nedá nastavit nic. Tam máte akorát propojku jako jumper na regulátoru, kde si vyberete akorát, jestli chcete dopředu dozadu, nebo dopředu brzda dozadu, a jestli jezdíte na NIMHčko nebo Lipolku, to je všechno. Jo. Tady u toho se dá nastavit 15 parametrů. To si ukážeme v dalším videu, to bude video konkrétně tady o tom regulátoru. A ještě udělám další video, kde bude zapojení světel. No a už tady mám ten světelný modul připravený. A ukážu vám, jak to zapojit. Takže vlastně, když budete mít podvozek, tady ty tři věci, uděláte to, co jsem vám ukázal, tak máte pojízdní auto. Pak na to stačí hodit kastly a můžete jezdit. Takže to bude pro dnešní video všechno, zatím se mějte a příští video bude buď o tom programování regulátoru, nebo takhle udělám obě dvě. Programování toho regulátoru a světelný modul. No, tak se mějte. Čau.